Vydrž, já se to třeba dostat zpátky. Luko, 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 ne! Přátelé a kamarádi, mnoho z vás už velice dlouho říkalo, nahrajte Mudranery, nahrajte Spintajry a tak dále a tak dále a tak dále. A je pravda, že jsme to nenahrávali pekelně dlouho, co? Přesně tak. Já se normálně i trochu stydím, co ty? Trošku taky, malinko. Jo, tak já jsem malinko, doufal, že řekne, že se hodně stydíš, ale jo, OK, jo. OK. Tak a hrajeme, ježišmane, mě se to nějak rozjela, jsem to odbrzdil. A hrajeme mapu z amerického DLCčka s pravými americkými autáky. Já mám nějaký starý Chevrolet, ten je, ježiš, ten je krásný prostě, to je tak já mám, krásný. Já mám Fordíka, očividně koukám z boku F-150, jasně, klasika. To je prostě... Nádherný zvuky, to až to uslyšíte. Až to uslyšíte, to je krása. V rychlosti si uděláme takovou rekapitulaci toho, co bychom, nebo čeho bychom dneska chtěli dosáhnout. To, co nám, jak kam nás zavedou ty cesty v téhle hře, bohužel jako to člověk nikdy neví, že jo? Tak. Tak, ale budeme se snažit ty watchpointy tady projet. Jo, přesně tak, takže tadyhle jsme my, to je vám jasný, tadyhle je nějaký watchpoint, fuel station, tam bychom chtěli dojet, další watchpoint tadyhle zobrazit, potom tadyhle ten lumber mill, další watchpoint a tadyhle k tomu lock kartu a uvidíme potom, co dál. No, já jsem doufal, jako, že by, víš, co bychom mohli nejdřív, možná ještě ten watchpoint, který je jakoby víceméně uprostřed, jo, že to není ten první, ale, nebo... To si ten vedle, jo. Ten, no, ten vedle. Protože já bych hrozně chtěl jet doprava tím kopcem, tam se mi to hrozně líbí totiž. Jo, tady hned u nás, jako. Jo, tady hned u nás. Jo, ale tak já si k němu dám to, já si k němu dám bodík a uvidíme. Okay. Ono to asi nepůjde. Jo, to jo, já dokonce vidím tvůj bodík, hele, ale já se to tam dám trošku chytřejc než ty. Jo, ale to vlastně tak. Tak, dobrý, super. Tak jo, tak se do toho pustíme? Pustím se do toho, těším se na to. Já taky, samozřejmě, je to speciál. Dobrý, co? Dobrý, je to super, je to speciál, přátelé, to znamená, že minimálně 45 minut, ono to v téhle hře uplyne jako nic a doufám, že samozřejmě i pro vás to uplyne. Tyvo, to drandí to auto, já jsem čekal jako, že bude mít trošku problém, ale tyjo, to jede. Uh-huh. Kde seš ty? Jedu, já jsem to nějak. Minimálně teda to moje auto jede. Jo, jedu taky, já jsem jo. Tam teď. No tak to je super, ty brďo. Já si pamatuju, jak jsme hráli tu první americkou mapu s těma americkýma trakama a tam bylo, nedoporučujeme dávat do téhle mapy a my jsme to přes to si dali. A vůbec... Jsme rebelové. A vůbec debilové nebo rebelové? Rebelové. Rebelové. A vůbec to jako nešlo, ty vogo. To skáče, to hopsa, jedeš? Jo, super, dobrý. Já jsem teda... Já mám teda 17 zranění, jsem tam trošku vyhopsnul se, ale je voda, do prkínka, jak se budem se muset nějak dostat přes vodu, tyjo. Aha, ale možná, že tamhle, kdybychom jeli jako zpátky. Je, já mám, kolik máš poškození z těch 300, kolik máš, máš 300 plno? Já, no, 350. Jo, já mám 300 a už mám 180 zaplněnej, já jsem to ani nevšiml, že mi to stalo. 180? No. Já mám 17. Jakože, a já jsem to vůbec nevšiml, že by to ubíralo něco. Pěkný. No, víš. Dobrý začátek, Luko. Dobrý začátek, Luko, ty ses pochlapil. Kurně, a ten watchpoint bude podle mě tamhle ta věž na tom kopci. No jo. A... doufej, že... Ty vole, doufej, trošku že... mi to připomíná horu za San Andreas. Jo. Že jo? Padákem dolů. No, že vypadá trošku. Tak doufej, že tady je trochu jako uší břehy, jakože... Tady je to možná šla, ne? Přes ten ostrov. Ty vogo, já nevím, to vypadá jako dost hluboký. A když jsme to vzali tady, Počkej. Ať opatrně, Luko, jo, opatrně. Co jsi, já jsem se koukal na mapu a najednou jsi na předních, fakt? Luko, fakt opatrně, jo, prosím tě, ať to jako... Já už jsem skoro mrtvý. Ach jo, ty vogo, Luko, proč děláš taky blbosti? Já mám 287 životů. Proč děláš taky blbosti? Ono se to nějak tady, já jsem si začal toho srázíčku. A když jsem ti říkal, ať si jdeš opatrně, že to tudy asi nepůjde, podle mě se bude muset vrátit. No, ale kudy? Tam je taková mělčina, tam to půjde, podle mě. Já ani nevím. Když se malinko vrátíme, no, podle mě jako tady to, tam to půjde projet. Jo. Já myslím, že jo. To je jezírka, jo.
jako je, nevím, co myslíš, jako jezítka? Jako věc k začátku myslíš? No, ne. Tak můžeš jet za mnou? Nebo ti to už nejede vůbec? Jo, jede. Jede, ještě jede, jo. Někde najít nějaký opravovací to by to chtělo, co? A nemáš náhodou něco na opravení? Hej, mě praská, co to je? Já mají jedu, ale něco střílí, a když mi střízej fuku. No tak to je jasný, že jo. Protože to máš rozbitý. To je hustý, a to jsem nikdy nezažil, že by to jako... Hele, já mám něco na opravení, když tak. Já tě můžu opravit asi. Ono fakt praská z fuku úplně. Dobře, Lukáši. Plameny, to je hustý. Máš něco na opravení, prosím tě? Repair supplies, fuel... No? Máš něco? Máš jasně. Repair? No tak super, tak se oprav a jedem, prosím tě. Už nemám. No ale opravil ses, ne? Já ale opravil tak nějak. Trošku aspoň. Já mám 182. No tak to je dobrý, tak jedem jo, tak jeď za mnou. Hele, podle mě tadyhle jakoby teďko napravo ode mě, tak to půjde projet si myslím. Jo, tam přes ty bažinky. Jo, přes ty bažinky. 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 Žínky, jo, žínky. Taky jste mývali třeba na chatě? Žínky na mytí? My to vždycky měli u babičky. Co to plácáš? Ne, jestli jsi znamočil žínku. proč říkáš taky věci vůbec? O, to je dobrý bahňák, to fuj. Jsem najel do nějaký ropy, jo. Nebo... Docela nezvykce, když jdeš tyho trakem, tak ti to nepřijde, že by no. Ti to nějak mohl ničit a tady tyjo. No hlavně teda jako... Hustý. Ale tady to fakt jako půjde s trochou, nebo hodně snahy asi projet, si myslím. To by to asi možná no i když nevím, jestli ti to pojede líp v tom. Tak. Mě by to mělo, přece jenom větší terénák. Jo. Doutníky tadyhle projet doutníkama, taky jste tomu říkali doutníky. Jo. Krása, jak se kácí. Tadyhle je fakt jako voda, ale je mělká, takže to je dobrý. Já radši počkám. Co radši počkáš? Pojď. Ne, tak kdyby se tam zahrabal, tak abych... Abys mě vytáhl, jo, ty jsi hodnej. Já no, dobrý, hele, pohodička. Relativní. Jak se ta voda tady hýří, to je nádhera. Je to hezký, no, je to moc hezký. Jak to říkáme fakt každým videu, ale... A je vtipný, že už jako hrajem 7 minut, víš co, prostě mně přišlo, že jsme no, akorát vyjeli zrovna. Já jsem si říkal, že to asi pojede Lukovi líp a on Luko se zahrabal. Aha. A zvládne se Lukovi hrabat? No, jako Luko se snaží vyhrabat, ale... Nejde mu to, jo? Luko je doksel dozadu a... A máš zaplý všechno? Mám, samozřejmě. No. Tak já ti pomůžu. A nemůžeš se za něco chytit tam? Není tam něco, za co by se dalo chytit? No, čekej. Nic, pojď, neřeš. Já tě chytnu a pojedem. Já tě vytáhnu. Bude dobrý. Tady je tady nějaký ten, ale nevím. Neřeš, já tě chytnu. Je, začal lámat. Tak. Tatrý, jej. OK, už to tam potvrzuju. Tak jedem, jo? Jedem. Já. Já jsem... Dobrý? Jo, ještě kousek. Dobrý. Pouštím. Fičím. Super. Kedem, já jsem sice stejně za tebou. Aha. Ale asi tam zrovna byl nějaký kousíček bahna, který mě jsi jako... Jak jsi podemlel. No, tak to nevadí. Já jsem se ještě vlastně ani nekouk. Jak to vypadá z pohledu řidiče. Hezký. To je parádní hra, tyjo. Tak my se budeme muset hlavně nějak dostat jak... Ou. Tady se to nějak hodně zrychlilo na té trávě. My se budeme muset hlavně nějak dostat jako nahoru na tu horu, že jo? Mhm. A já jsem tam jako z dálky viděl cestu, takže... Z té strany, jak jsme viděli tu věž, tam by to mělo jít, co? Já doufám, no. Uvidíme. Keříky. Počkej. Tudy teda jako já nepojedu. Tady je voda prostě a tam bychom zapadli. Musí je to tady obět na touhle stají okolo, no. A to snad to... Počkej, já to vyzkouším, jo, teda. Tadyhle to obět. Rubni to. Snad se tam bude tady možná spíš zleva, jestli... Ne, tam jsou taky kameny, ale... Tam jsou taky šutráky. Jo, se docela věříš. Jo. Oh.
To už je zase o ten strom. Pohoda, dostal jsem achievement. A rolling. I'm a rolling. They see me rolling. Ok, no, tak to asi nepůjde, tyjo, tudy. Se možná bude muset, počkej. Tady jde ještě... asi hluboký se. Jo, jo, tam to bude hluboký od ní. Sebe, no, tak to sebe muset trošku vrátit, podle mě. Pozor, pozor, já couvám, couvám. OK, OK, ono, mapa. Na mapě nic nevidíme, bohužel. No, hele, tudy asi to nemá cenu, Lukáši, zkoušet. Já myslím, že se musíme trošku vrátit. A tam zkus, někde... Zkus to tam, jak jsme přímo vyjeli z té vody, tak tam nahoru to nějak. Nahoru. Nahoru. Hele, jedeš za mnou? Jedu. Dobrý. Protože tady stejně jako nic nevyřešíme, takže prostě jedem. Expedice. To je. To je krása. Jo, já se těším na to pokračování, na toho SnowRunnera. To bude tak super, přátelé. Parádice. Ale co to? No, to je tady asi ne. Tady to je moc prudký ještě. Jo, jo, podle mě musíme jako jet dál, jako. Tam bude někde ta cesta. Na té hoře. Doufejme. Jo, určitě. Tak nějak se tam musí dát dostat, že jo. A máme jako relativně taky obratný auta, takže... Takže tady asi... není cesta, no tak si ji uděláme. Takže není vlastně asi jako... Ale, tadyhle, to není tak prudký, mi přijde. No, i když... Přemýšlím, jestli to mám jako zkusit vyjet, nebo jestli to je úplně bez šance. Ale to je asi bez šance. Já tě budu tady od doutníku pozorovat. Ale zkusím. Tylko odezera doutníku. Vůbec, ty jo. Vůbec. OK. Jedeš za mnou, nebo seš tam já někde? Sleduju, já nevím. Proč sleduješ? Pojď za mnou, já na tebe nebudu ne, potom čekat. Já jsem nevěděl, jestli jako nepojedeš zpátky dolů, víš tady. Ne. Pojedeš to takhle jako přímo, jo? Okay. No přímo asi to nejde, spíš jako okolo tady pojedu. Tyba, jsem zase zasek o něco. Tak se odsekni, je tam spousty stromů, ne? Který má se odseknout. Asi, ale mi to tady, já jsem tady... Lukáši, musí být trošku samostatný kluk. Hele, tadyhle, tady už je to nízký, tadyhle se určitě nalodíme, pokud se s autem dá nalodit, tak se nalodíme na nějakou cestu. A tady teda blbej strom pokácený, který moc nejde přejet. Dobrý. Tak fajn, Luka. Musí si poradit. Dobrý. Zkus to tady, Luka. Jo. Suprona. Dobrý, super, jsem na nějaký cestě. Nebo takový něco. Vypadá to trochu jako cesta. Luko, pode mnou. Jo, to bude cesta, podle mě. Nazdar! Já bych tě teoreticky jako mohl zkusit vytáhnout sem nahoru. Kdyby byl naviják jako dostatečně dlouhej. Já jsem se... Co dělal naviják za nějaký malý stromek a jak jsem začal tát, tak on se rozklepal, to je roztřesal. No. A utrh se. No jo, no, to tak bývá. No. Luko, že pro tebe jedu. Nebudu muset jet znovu dolů. Jedu, dobrý. Jedeš, jo? Tak fajn. To... Kudy jsi jel? Nahoru? Tady jako? Ne, to nevyjedeš. Ještě okolo a tam už je to jednoduchý. No, to zkoušet, jak říkáš. Asi bych to neskoušel. Ty, já mám fakt to auto poničený, já to mám jako 56. To je hustý, fakt. Počkej, já se opravím. Krása, jako nový. Je super. Jako nový. Ta hra je tak božská. Ten model... Relaxačně božská, co? Jo. Tady člověk se... Takovou dobu patlá tím terénem, ale je to tak hrozně uklidňující. Boží. Tak co, jedeš? Jo, dobrý. Jo, ráda. Se tím napiju. Pokořit stromek. No, vydám. Jedu, šplhám. A tady je cestička, nebo něco takovýho. Bude asi teda docela drsná. No, jestli bude tady takhle okolo, ale... To dáme, ne? Musíme. Pokud to teda nebude končit někde jako... A ne, že se skutálíš, jo, z hory. Neboj, to já nedělám. Wow. To se děláš se mě. Luko, pozor. Já bych teď potřeboval tvoji asistenci, já to nechci jako pokoušet,
Ne, to nedělej, to, ne, je, ne. Já jsem ti chytil ten bok za levej, ne, aby tě vrátil zpátky. Ne, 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 to ne. Věř mi, ne, ne, takhle ne, oběť mě a jeď jakoby nade mě. No, dobře. A chytni mě za předek, jo, někde za levej předek. Vydrž, já se potřebuji dostat zpátky. Luko, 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 ne! Achievement! Jej. Věř mi, ty vole. OK. Ty vole, ale vem si, ty jo. Stačilo prostě 10 vteřin a oba jsme byli v hajzlu. Úplný pohody, jsme oba najednou... Ale počkej, já mám ještě opravování tady bohce jako fuel, ale očividně mi to opravilo. Ale já nevím, jestli... Moment, dej mi, ale vydrž, vydrž. Já zkusím, jestli mi to dá... Mě se pustila Siri zase? Proč Siri? Zeptej se jí. Why Siri, why? Já nemůžu totiž jako naviják, jak jsem cípnutej. Ty jsi otočenej. Počkej. No. Hmm. Tak počkej, tak já... No, já se zkusím, můžu zkusit stát k tobě, no. Hele, už pomalu proudím. Proudím. Tak, dobrý, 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 dobrý. OK. Zabrzdi, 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 zabrzdi. Ah! Proč se otáčíš? Ne! To ne. Kde bys dopadl aspoň na kola? OK, tak jo. Hele, oba máme ještě, každý máme to druhý auto, takže v pohodě za mě. Jo, jo, jo. Tak já se překliknu na Fordíka. Tak bezvadný, ty si dej Chevroleta, aspoň uvidím, proč ti to tak nešlo. Ty vole, ten drandí. A já bych se úplně vykašlal na tu horu, Lukáši, jo? Já bych jel podle našeho původního prvního plánu. A to... jet k tomuhle, z tomu prvnímu watchpointu. OK. Jo? Ach jo. Tak teď lépe. Znovu a lépe, jak se píše a říká v reklamě, jo? Jak tím krodíním koláčem, ale... Já jsem si dal to, já jsem si dal pointíky. A jedem. Já pojedu za tebou. Jo, hele, ale to je v pohodě, to auto už bylo rozbitý hnedka z začátku, Lukáši. Jo? Jo, jo, jo. Já si říkám, taky... že není možný nějakých 180 jsem... A tak to 150 měl... přibližně. Tam bylo. Si říkám, že není možný, abych tady jako... Přitom jsem nikdy jako nebudal. Nenaráží do mě. Pravěň. Jsem možná třeba trefil kamínek, ale až jako jednou jsem si všiml, že mi to za... Tak jo, tak jedem. Dobrý, já jsem se opravil a vrandíme. To fičí, to je super. Hop, skulka. Oh, no, 19 vatů. Já jsem to dal, to je trochu nižší, má nižší světlou výšku. Ty kráso. Já bacha, kamínek. Jajaj. Kamínek. Co kamínek, ale ten kmen tady jako, že? Jo, tady to bude dobrý, tady watchpoint už vidím a není to podle mě nic jako extrémně hroznýho. Jako chcete jít zpomalu, no, docela s tím autem, že jo. Jo, ale mně se ten Chevrolet jako hodně líbil. Jo, jsem, jako je pěkný. Jsem ho otočil. Ale já jsem s tím docela valil, to vzít nahoře dáme, jsem docela valil a už mám 50, 70 autů branej. Protože valím, že jo. Tak teď jsem se celý zahrabal do bahna. No jo, jsem se zahrabal tam předtím chvilku, protože jsem tak ujel. Takže, křovíčka, oj, o. Já ty americký káry tak miluju. To je super. Celý tohle DLCčko je dobrý, mně se líbí, že změnili toho řidiče, že to je takový klasický americký dřevorubec. Jo, jo, v té košili. Oproti tomu klasickému jako Rusákovi máš. Nebo Ukrajincovi z... Asi stejnýho máš? Z toho z těch klasických spin tirů, že jo? Nebo Modernerů, to je jedno. Nahra. Tak jo, ale tak máme první watchpoint skoro. Ow! Kamínek, ty vole. Ten byl. To hezky poskakuje. Dobrý. Jej. Je to. Watchpoint! Tak jo, tady nic není, ty jo. Já bych vylez na tu...
My jsme si... To? To nic není. Hele, teoreticky potom jako... My jsme vlastně teďko ve výšce, takže teoreticky jako bychom mohli zkusit jet k tomu našemu původnímu a třeba potom i si otočit ty auta, že jo? Hmm. Ale teďko asi pokračujeme dál, ne? Ty to chceš riskovat. Já bych radši jel, ať se vše oblíme. Tak, okej. A když se jo, já si teda ale nastavím nově tu trasu, protože tady je jasný, že se bude muset jet trošku jinak. Tak. Super, jak má ty kolo zvednutý prostě. A už se nám smívá, Luko, ty jo. Legrace. No, to bude, no. Legrandín. Ježiš, to hop, ty kráso. To skáče to auto. Dobrý opík. To jo, no. Já už asi rozsvěcím. Au, ty kráso. Jo, ale hlavně, já mám jako dost málo benzínu. Počkej, mám nějaký určitě mám nějaký sebou. Jo. Jo. Na střeše máš. Jo, jo. Já mám taky tady nějaký v korbě. Bezvadný. Tak jo, tak jsem už vypotřeboval všechno na opravu a všechno na benzín, takže teď už je to mezi mnou a přírodou. Ježišmarja, ale sedmělo se dost rychle teda. A do takového jako hnusu mi to přijde. To nějaká mlha, no. To nic, jo. Kdo se bojí, nesmí do pouště, že jo? Do pouště? Nebo prostě do... Lukáš, do přírody. Nevíš, jak vypadá poušť? Já jsem si s kým se že pak takhle. Takhle poušť? Tyjo, 60 damage jen tak? Protože jsem si tady hopsnul, jo? Jen tak. 44? Ty kráso. Vidíš, hej, je to docela... Pozor tady, až budeš sjíždět, protože jako... Já se to sejdu tady radši. Jo, počkej, to je nějaký kmeník. No. Kikment. To je blbý, že já jsem ten prorážet, že jo, ty už jenom potom jako... Jo, tak tady po té skále asi já nepojedu teda. Já pojedu mezi těma jako, stromama. Já se jako asi rozsvítím. Jo, tak to už já mám rozsvíceno dávno, no. Já pojedu mezi stromkama, opatrně. Nebudu přidávat, jenom ať mi to jede volně a budu dobrožďovat. Fordovou samovahou. Fordova samovaha? No, můj Ford se svojí samovahou zaril do bahna. Mám tě vytáhnout? Ty vogo, možná, že? Počkej, já první si zkusím poradit sám, jo? Poraď si. Jen si poraď ti. Ovátku. Tak. No. A jedeš za mnou, nebo jak to... Stojím na něj nahoře radši. Jo. Kdybych se jako potřeba vytáhnout, tak aby se nezadal k tobě. Dobrý. Jo. Jsem opuštěn. Já jako jestli mám věc... Já to možná zkusím... Tady zprava. Přes ty šutráky, nebo? Trošku bojím se tady teda, jako. Abych řekl pravdu. Ne, to je tady do líčka. Tohle jsou asi naše poslední auta, co, Luko? No jo. Počkej, já se pro jistotu podívám. Nic tady jinýho není. Dobrý, Luko, špatný? Jsem na střeše. Ale to bylo tak nevinně, jako. Já jsem tady nový a najednou se to nějak potočilo. A jak já se k tobě teďko mám jako dostat, to mi pověz, jo. No dobrý, no, já si nějak poradím, já k tobě nějak dojedu. No. No. Co to? My jsme tak neviděli, ty. Že jo, právě. Ty seš na předku, se jí to povedlo. Nevím. Jak se kouká rozhodně, dobrý? Výborný. Všechno nafotím pro pojišťovnu, ty vogy. Normálně si, pánové, normálně si jedu po šutru. Jak se to stalo, řekni, já jsem trefil srnku. Ty vole. Dneska se nám docela daří, jako, přitom to vypadá jak nevidět. A víš, co je fakt jako problém, už nemáme žádný jiný auto, Luko. Ačkej, ale ono to jde nějak podle mě v tomhle tom, to jde nějak jako restartnout, ne? Nebo nejde? Chevrolet Haya?
No prčic. Zábavný díl dneska, dobrý. Já natřešel ty na přesku. Dobrý, jo, že musí jít světla, dobrý, já to nevidím ještě. Svítěj ti světla? Tak to, tak to seš to, ne? Tak to máš v pohodě. Jo, jako já nejsem zničený, já jsem na střeše, že jo. Já a máš nastartovaný motor? No nemůžu nastartovat, protože jsem prostě... A tak přesto ti svítěj světla, jo? No. Jo, no jo, mě se nějak asi vyplí tím nárazem. Aha. Tak jo, no. Tak, to jako, kdyby to šlo hodit na viják, tak bych to zkusil, ale... Tak to asi bude muset restartovat, Lukom. Asi jo, no. Přátelé, znovu a lépe, tentokrát se rovnou rozjedem tady doleva. A pro jistotu jsme si zajedali ještě takovou jednu zálohu C255, pravej ruský pořádný stroj, že jo, ne jako tyhle ty americký přetáčičky. Srajdy americký. Beru zpátky, jsou to srajdy. Ne, jsou to krásný a super auta, ty jo. Hopsi, hopsi, tyhle to jeden teďko v tom Chevroletu, který je naprosto v pořádku, má plnou nádrž a žádný poškození, takže snad nám to vydrží co možná nejdýl, ale dobrý 12 poškození. Máme všechno nový a dobrý, natankovaný, jo, 12 poškození, dobrý. Takže tak, a no jako bylo to neplánovaný, ale to, tak, ta hra prostě taková je a to je právě to její krásný kouzlo. Já jsem rád, že to nedopadlo tak, že se Luko převrátil do Akáda a Marta, abych sem si neschytal jako takovou tu pořádnou dávku kamarádských nadávek. Jo jo, ty ale... ty jsi mi zkazil celý díl, co mám teď kvůli tomu dělat? Že se ti to povedlo taky. A skoro jako stejně předtul... dvakrát. Jo jo. Hele, ale ten Chevrolet teda, řeknu ti, ten je mnohem lepší než ten Ford. Tyhle to jaký to je stařec, to bude nějaký 60. 70. let. To budou, no, podle té kapoty, že to jsou takový ty klasický, to má ještě takový ten tvar těch klasických yeah. Jako Amerik až z 50. Krása. Let vlastně. To bude zvedlo na zadní pohled, jak jsem tady jel rychle, jak to skákalo. Ten předek nemá byl nazvednutý. Jako, musím tohle auto fakt vychválit pomalu do nebes. Krom toho teda, ale že je takový kulatý a když už se roztočí, a tak už prostě se kutálí, no. To je jediná jako jeho nevýhoda. To jako hold. S tím asi konstruktéři nepočítali, no, že jsem no, takovou no. Tak jo, super, tak to bychom měli první watchpoint, ale já věřím, že to... Ah, 86 poškození. Ty krása, dobře. Já jsem zatím na nula. Já si teď udělám takový krásný screenshot. Ale tohle... taky jsem trochu za tebou, no. Ale tak to je tak boží, tyjo. Tak. Já se tak hrozně není... těším na to pokračování. To bude... To bude kde jsi nevrátil 80? Oh. Tam v nějakým takovým tom... Hupskulku? Hupskulku, no. A teď já teda jako přemýšlím, jestli to vzít někudy jinudy, že bychom si jeli nějak jako dolů, anebo prostě to zkusíme tam, vrátíme se na místo činu a pokoříme to. Co ty na to? No. Měli bychom, teďka ne? Tam budem, jako správní teďka chlapy. Tam bude, teďka tam budeme třeba určitě i dřív, než se... Setmí. Mí. Setmí se říká. Tak, tak, já jsem vidím, co vyšlo. Jo, je mi to jasný. Ale jako správní chlapy bychom to měli pokořit, že jo? Když nás divočina jednou porazila, tak teďko musíme porazit divočinu. To dáme, je to jenom příroda. Jo, přesně tak, je to jenom příroda. Lidí mrzečej jako dost. Strach přece jenom vydrží na těch kolech, jak je veliký a těžký, ale ty tady stačí fakt trochu se naklonit. Docela jako... Nic, já prostě tady jedu, no. Já když vidím, jak jedu levým předním a pravým zadním kolem na... Ale já to tady trošku objedu. Kde seš? Jdeš za mnou? Oběd seš to, jo? Ne. Jo, jako, jedu tak nějak. Ne, oběd tuto, já to objedu. Jedu, já mám 0 poškození zatím. K obědu odsta trošku? Aj, 2. Se tady akorát trošku zahrábnul, ale dobrý. To auto je teda super, jako. Tak, pomalu. Pomalu. Bylo by dobrý, kdyby tady byl nějaký omezovač rychlosti ještě, že by se ti to jako nerozjelo tolik, to auto. Což u ty... jako... Můžu zkusit brzdu. Ono je to jako takový jako paradoxní, ale s tímhle autem ono se dokáže docela rozjet a když pak hupne, tak je to docela to rána, no. No, nebo si vzpůsobil žádat ručko, no. Vždycky. Jak se tohle stalo prostě? Ne. Jedem, pohoda, ale prostě ty vogo. Ale já mám zatáhl ručku a teďka jdu z kopce. A jdu to fakt jako krásně, pomalinku to přibržuje. Jo.
A najednou... Ach jo, super. Jej, počkej, tady ne, tady je nějaká cesta. Ty vole, ne. Jedu. Jeď. Jako, podle mě největší problém s tím autem je, když jede po straně, jakoby, jo? Že jede to, že nejede přímo. Jak se to vrátilo? Dobrý. Čumáček to by to bylo. Chceš posunout trochu? Můžu tebe zatlačit. No, můžeš zkusit. Jsi mi to zatlačil teda. Oh. Můžu se rozjet víc, jestli chceš. To je dobrý asi. A nezaručuju, co to udělá. Jo, to je v pohodě. Aha, jsem tady, ty krása, jak jsem tady ve vzduchu, těma zadníma kolama, trochu. To je vomatlený tím bahnem, to je super. Je to hezký. Pomalu. Já prostě v tebe narazím se zadu. No, tak asi zkus. Ok, já se rozjedu, ručku a jdem. No, dobře. Paráda. Tak já tě objedu a dám. Moje pneumatika, ty jsi mi proděravil pneumatiku. Tak? Hrábe za níma. Já tohle objedu a zkusím tě vynavijákovat. Tak v pohodě, tak já se vynavijákuju o tebe jenom, já se chytnu prostě. Nebo. Tak jeď jenom. Jde? Jenom jeď. Ty kráso. Počkej. Mm-hmm. Trošku srovnám. Dobrý. Tak, a jedem. Nic? Počkej. Dobrý. Jo? Mám. Dobrý. Super. A podle mě jako naše cesta jde k téhle budově, co je tady. Aha. Takže super. Se budu muset trošku opravit, protože... Mám 167, je takový jako už trošku nehezký tam. Mám naštěstí furt dvě jenom. To máš dobrý, no. Tak já jsem razil tu cestu, že jo, takže... Tak já stejně docela daleko za tebou. Jsem takový ten průzkumník. Já jako jsem se tam jednou zahrabal. A tadyhle je semi utility trailer. Je super. Tak, tankovi... Tak. Jasně, natankovat si do nádrže. Jasně. Tak, opravit se, pořádně, super duper, tak, bezvedný, já jsem skoro opraven, už mám jenom 21, takže to je krása, to už je takový hezčí pohled na to. A teďko teda kam dál? Tohle bychom měli, semi-utility trailer nám je jako k ničemu, protože to nemáme za co vzít. Může to na tom natlačit. Ale teďko by to chtěl jít k tomu watchpointu, který je tady kousíček, a potom k tomu Lumbermillu, jo? Jo. Tak, watchpoint, ten je jako směrem. Jo, tadyhle, aha, jo, on je fakt jako jenom tadyhle v tom lesíku, tak to je v pohodě, já tam zajedu proto. Tak tam zajed, jak budu jistit. Já jsem myslel, že jako pojedem trošku dál, ale ono je to jenom tadyhle prostě. Jak to domává, já jsem tady, halo! Halo! Tady vlaju! Vlaju! Vlaju. Dobrý, super. Jo, já jsem chtěl říct, a dál pojedem po té cestě, ale pak jsem se kouknul, co se s tou cestou děje. Vidíš to na mapě? Jo, vede do lesa nikam. Hele, ale tam je nějaký to, tam je nějaký Chevrolet, Napco. To máme my asi? Máme. To je to naše auto. A nějaký Scout trailer. To je zajímavý. Zajedem proto, ne? Tady to vidíš. Já tady, už se vidím. Zkusíme pro to zajet, ne? Aha. Počkej jenom na mě, já se vrátím zase na cestu. Je to cestou, veď. No není to cestou. Říkám, já jsem chtěl říct, pojedem po té cestě, ale koukně se kam vede, není to cestou. Vede do jezera. Já? Jo, tak již jezero, to je takový nějaký louže. No to jo, ale... Nikam dál nepokračuje to ta... No to nejno, ale kálek autům dojedem. No to jo. To je super, jak ty už tu mapu přiblížíš fakt jako na nejblíž a vidíš kásně tebe, jak tam mastí. Jo, tak super, hele. Tak to je bezvadný. Tak to máme tadyhle objevený a já si tadyhle zkusím vzít ten.
Scout trailer. Nevím, k čemu je, ale bude mít určitě nějaký dobrý věci. Pod plachtou pěkně. Takže. Napojíš se k tomu? Jo, napojím se, jenom musím ještě malinko přijet blíž. Kde to má kouli? Nevidím kouli nikde. A je to. Jo, já ho nevidím. Jo, už ho vidím, dobrý. Tak. Chcem se kouknout k tomu jezírku? Mohli bychom, ne, když už jsme tady. Můžem. Přívěc. Održ kousek, prosím tě, malinko. Já se jenom... Hele, jo, to je super, to je na opravu. 200 je na opravu, to se hodí. Aha. Jenom se s ním bude asi trochu hůř manipulovat, ale nevadí. A tak kdykoliv to můžeš odhodit zátěž, že jo? To je pěkný. To je super. Tak já přemýšlím, jako jestli to potom tadyhle nevezme. Dojelo ke mně. Nevezmem. Ježiš, to je krásná. Super, já si tady dělám screeny. Je to fakt hezký. Tak, a já teď jako přemýšlím, jestli to neskusíme vzít po tom kopci. Nahoru, tadyhle odsaď. Prostě, hele, víš co, můžeš se kouknout na mapu, prosím tě? No dobře. My se stejně musíme vlastně dostat na tu druhou cestu, která tam končí někde v těch kopcích, že jo, aby jsme se dostali k tomu Lumbermillu. Takže stejně tak, jako to bude muset... Cože? Si to tady jako doprava přes ten kopec vyjedem, jo? No, nevím, jestli to zvládneme, ale můžeme to vyzkoušet. No, dobře. No dobře, jak myslíš? Já bych teda nejel úplně přímo, ale jel bych tadyhle trošku potom ne tak prudkým, ale podle mě to není jako zas tak, to dáme, to je v pohodě. To není tak hrozný kopec, že jo? Je tady voda. Teda, jasně, loužička, jak jsem říkal. Ano. Luko se podivuje něčemu, o čem jsme se bavili před 5 minutama. Klasický Luko. Lukomil. Tak, opatrně, decentně, to tady pošmrdlat. Ale je to tady teda to? Ostrý, jo. Ostrý ne, je to právě naopak spíš taky jako dost tupý, takže to auto zapadá. Ale to tam tady. Ale lezu nahoru. Ty vole, já mám zabahněnou střechu až. No ty jdeš tudy, jo? No, ale není to úplně dobrý. Já už to nevede úplně. Já jsem nahoře. Tak to je blbá cesta. Vidíš, musíš. Ale počkej, chytám se. Já to nafotím. Protože tohle se mi fakt jako líbí, ty. Dobrý. Jo? Nazdar, jo, ale jak jsem se slušně zahrabal, všude, já mám úplně podsákaný auto. Jo, to se mi taky stalo, no. Střecha, prostě totálka. No. Vevnitř naložený na korbě, prostě všechno zabahněný, jo, že jo? To je krásný. Je super, super. Jo, ale se to fakt jako zdá přesně, to je takový nějaký a docela husto jede. Ale dobrý, jedu. Já nabral nějaký keřík pod kola. Ale já myslím, že dobrý, já už vidím cestu, si myslím. To jsme dali docela dobře. Scénáře. Jo, pozor, je tady hodně spadaných stromů. Jo. Aby se svoji nezranil a případně nezasek, tak jenom pozor na tohle místo, ale já myslím, že jinak pohodička, tyjo. Jediný co, tak se za chvíli asi začne stmívat, takže... No, zatím nic, zatím klídek. Co klídek? Ale zatím krásné světlo celou dobu. Jo, takhle, no, tak super. Ono je... Nejsou ani 4 hodiny. Tak, stromečky. Ani to nežere moc teda to, moc benzínu to auto. Tak, hele, cesta. Cesta, cestička. Tak jsme kousíček. To je super. Nádhera. Druhý pokus dobrý, ne, Luko? No tak, zatím jsme se nepřevrátili. Mark, ty jsi vlastně jenom jednou roloval. Já jsem se ale... jednou roloval, ale já jsem jenom potřeboval vyzkoušet, jak dobře roluje se to.
Co známe? O, kládičky. No, jo. Ops. Tak. Ono nám to asi tady bude k ničemu, protože nemáme to, že jo? Nemáme jako auto, se kterým bychom to mohli naložit. A nevím, jestli vůbec... No, prostě pojedem dál, spíš jde o to jenom si to tady jako to projet a potom, když tak se přepnem, že jo, na něco. Jap. Poštovní schránka. Já jenom tady. Je, ja. Tak už není poštovní schránka. Já jsem ji taky pokázal teda. Pardon. Tak, jinak... Jo, tadyhle, semi-utility trailer, super, bezvadný. Ale je tady nějaká garáž? Jako naházený, jako žádný, jako prostě... Je tady nějaká garáž na téhle mapě? Není vidět, co? Není vidět garáž. No dobrý, hele, jedem k watchpointu. Jsem se umyl trochu. Jo, bezvadný. Ale watchpoint je teda tamhle přes, úplně nalevo od nás. My budeme zase šplát, Luko. OK. Han, nevadí. Bojíme se, nebojíme ne. Nebojíme, jsme chlapky. Chlapy ne, pořád. Jaký ženský nebo co? Už tam skoro sem. To jde tak rychle. Já jsem kouk z mapy a najedou Marta pryč, jo. Ajajajaj. Třeba ti ten příjezd trochu podrží. Ale doufám. A nějak to nejde, co? No moc to nejde. Dobrý. Já teďka nevím jako, jestli máme... Tady jako vpravo od tebe za tím kamenem. Ne, já to vemu tady doprava. Dobrý. V pohodě sem, jedem. Jedem. Pomalu, ale jedu. Kama. Pomalu, ale jedu, Luko, to je hlavní. Já to vemu tady. Vem si to, kde chceš. Hlavně se nepřevrátí. Ale běda, jestli tam staneš. Tak tam umřeš. Teď. Je mi to jo. Tady se to zatím zdá být poněkud jednoduché. Poněkud jednoduché, já tě teda nevidím ani kde seš. Já jsem tady jako vpravo od tebe na tom kopci. Pravou vodem? To je jako ten krpálek, tak já jsem za ním. Aha. Tady je to docela pohoda. Jo, ještě vidím. A jedeš nějak úplně teda... To je voklika teda pořádná. Ale v pohodě. Ty než vůbec se vyšpláš nahoru na kopec, tak já už budu mít objeveno, že jo? Ale. No co, já už tam jsem? No, ale krása. Ale já radši pojedu někudy, kudy to vypadá, že to zvládnu v pohodě. Mám stále své dvě poškození. Zajímavý údolí. Zajímavý údolíčko. Údolí Lukovy smrti? Možná no. Tak teď přemýšlím, jako jestli se do toho údolí vrhnem, nebo... Po hlavě, po přívěsu. Ty krásu, no. Hele, a nebo můžeme se držet na tomhle kopci a vzít to k tomu watchpointu, který nás jako hnedka z začátku zdolal, jak se nám tam převrátili ty auta naše, ty první. Jo. Prostě k tomu loaded card. Lock card. Jakoby. No, jako, no tak jo. Jakoby doprava, no si teď se otočíme na pole toho kopce. Jo. Tak jo, tak to zkusíme. Zkusíme. Jsem se nemusel vracet. No jo, to by se ti líbilo. Marťa všechno odedře, že jo, a ty jenom to. Ty já bych to vydojel, ale... Si užíváš. Tak je hrozný užívač. Luko je vyžírač. To je vyžírka všeho možného. Tak, ok. Pla. Tady já stejně musíme sjet trošku nížejc. Hop z kulínu. Ajajajajajaj. Pohodec. Jedeš? Já. Ráno. Pomalu, ale jedu. Ale jede to fakt krásně tady. Ono je tady dost kamenu. Jakože, jako podklad. Ne jako... podklad. Ne jako kamínků, takže tam je výborná trakce na tom. Trakce, jsi to pěkně nazval. Vole, wow, jedna z životu. Ti zbývá nebo jenom si? Ne, jsem si ubral. Ty jo, jsem si vez ty své dva furt. Jsem to tady zbytečně moc rozjel. A tak máš to, máš opravování. Jo, to mám, tak já jsem zdravej. Jsi zdravý, jo? Já jsem zdravý jak řípa. Dobrý. Ale podle mě tohle bude jako v pohodě, tadyhle je sice takový jako kopeček, ale
Myslím si, že s tím nebude žádný extra problém. Jo, tak tím, že to je pevný, vypadá to pevný. Jo, jo. O, 88 damage? Co mi to vjelo pod kola, sakra? Co se mi to dostalo pod kola? No, some kind of border. Dostal se mi pod kola. Já to vemu tady z Levina. Z Levína. No, výborný, Luko. Jedeme. A výborně, pohoda. Pádím, stoupám. Teda moc ne. Počkej, tohle... Ty keříčky nejsou úplně nic moc, jako. Keříčky nic moc, no. To stoupání. Oni jak trošku zbrzděj, že jo, tak potom jako... Nazdar. Jo, ty jsi tady, nazdar. Musíš se někde vpravo. Když se jedeš tu svou. Já jsem se jel tu svou, no. A zase řekl, si jedu tu možná svou. Pravdu. Luko možná pojede po lepší trase. Ne, já už jedu zase svou. To stoupá. Tak, krása. Jsem tady navštívil hrbáčství. Dobrý. Ne, je to dobrý, je to good. Luko, jsi v pořádku? Jo. Ne, že to otočíš, jinak tě seřvu. Neboj. Vím, kde bydlíš. Vím, kde bydlíš, no nevím. Tak, Nevím, kde bydlíš. Tak. Už to nevím, stavit? Kde bydlíš. Hele, to vás dáme to, co? A my vzdáli nějaká? Vzdáli. Jo, to bude ono, já totiž nemám daný point. A tam jo, už to vidím taky ve stínu, v mlze. Au. Ve stínu pod fíky. Poslouchat Lukovy vtípky. Jako to tam sprajclo. Takhle to objedím. Tak výborně, tak máme ten náš ten pokořitelský, jau. Pokořitelský ten. Kolik máš ubráno? 166, příjemných. Já těch příjemných 13. Přeju. Tak jo, tak to bychom měli, super. Ty kráso, tady trochu voda. Trošku. Malinko, no. No, to jsme se chtěli věct. Věct? Tady budou ty ostrůvky. No. To je naložená ta log card. Tady. Naložená v lihu. A teďko, podle mě jako ty poslední dva zbývající watchpointy bychom se měli nalodit vlastně na tu cestu, která je tady za tím jezerem. Chceš tam jako přes to jezero zajet, jo? Tak my jsme se tam jako dostali, že jo, víceméně to půjde. No ale z druhé strany... Vidíš moje pointy? Nevidím. Teď? Teď jo. Jo. Tak já bych to viděl jako nějak takhle. Vidím jeden zatím. Aha. Jeden doprava. Tak počkej, tak znova. Takhle nějak. Jeden, ale jeden. OK, dobře. Nevadí, prostě, stále to tebou. Tak hele, tak bych to viděl. Nejdřív sem. Najdou blha. To vidíš? Ano. Odtamtuď sem. To vidíš? Ano. A odtamtuď na tu cestu. OK. Jo? Tak to nějak zkusíme, ne? Sjedem tady prostě dolů, tebe pohoda, tohle auto nemají to trochu tendenci se převažovat. Ne, vůbec, no. No. Já si asi teda rozsvítím, protože mezi tím se dost zatáhlo, když jsem čumil do mapy. To ano. A asi se opravím, pro jistotu. Protože právě přece to. Jenom... Vlastně nemám moc co opravovat. Je. Uvidíme, no, zkusíme to tady nějak sjet, já nevím, jak moc prudký, jo, dost je to prudký, kurně. Valimír. Ty bogo, no tak to zajímavý, uvidí, no tak. A tam někde byla ta cesta, ne, počkej, já se podívám. Jo, to žádná cesta není. Tak, co to je, červený, když se přiblížíš? Cože? Když se přiblížíš, jakoby na to jezero? No. Už jsou takový červený čárky? Asi to je hluboký, asi co, možná. Jo, asi jo, člověče, no to bude asi fakt hloubka, to je dobrý. No, to. Marta mi vodil, tak já radši jedu. A jsem na střeše. Ojoj. Ale,
Kámo, ani jedno poškození mi to neubralo. Tak ne, jo. Ne? Tak jestli mě jako otočíš? Nejeď směrem na mě, protože tam je dírka, která není vidět. Já na toho ručku a brzdím. Jeď víc doleva, jeď víc doleva. Aha, super. Aha, a teď je to podle mě blbý, no. Jej! Ty jsi mě otočil! Skoro. No vidíš to? Ne, do prkinka, ten blbej přívěs mě tady leto. Tak dobrý, tak jsme to sjeli. Ale blikám mi brzo vysvětlo, dobrý. Mně taky. To je party hard, jo. Je blbý, že nebeš ten motor, no. No, tak nevadí, v pohodě, hele. Já bych tyku udělal. Je jedna možnost, a to, že ukončíme tenhle díl, protože už jsme naplnili speciál, ale já na to říkám, nebudem to dělat. Vezmem si naši záložní C255, pojedem po té silnici a aspoň si dneska ještě ty dva watchpointy zobrazíme. Co ty na to? Tak. To je správný. Souhlasím. Chlapácký přístup, ne? Nebojíme, ne? Přesně tak. Takže. C255. Nádhera. Ne, že bych něco viděl, recoubám. To má jako krása. Nedá se tady přetáčet ten čas, to už nejde, co? Nejde, no. Kurňa. Dřív šlo, ale teď už to nejde. Tak já si dám tady pointy. Nezvík, jak to najednou moc nejde. jo, no. A nebo to můžeme jako dát s tím Fordem, jak chceš? Jo, ale bojím si, tam nikdy zůstane vysat, kámo. A tak je to, vypadá to, že to bude jako po cestě. Je, do prčic. Dobrý. Jsem si minimalizoval hru omylem. Jo, vidím, bad connection. Jo, ale v pohodě, ne? Jo, dobrý. Tak, zkus je to s tím Fordem, když už jsme teda byli americký. A tak jo. Tak jo. Tak si dáme Forda. Stop engine, tak vypnout, ono by se to udělalo samo, ale... Musíme se ho hnedka opravit, já se ho teda opravím, protože... Jo, doufám, že jsem opravil svýho. Ne, opravil jsem tvýho. No, opravil svýho, jsi říkal tak zadunilo tady. Opravíš mýho, prosím tě? Ježiš, já tady po vody jdu jenom koušu. Já taky po vody jdu. Ježiš, stoj. No, ještě, klikni, víc. Už nemám. Nemáš? Tak počkej, tak dám v to fuelu ještě. Jo, tak jo, to jsi mě natankoval. Ale teď asi napravil, co? No, dobrý, v pohodě. Tak jo, tak jedem. To jsi mě nemusel to. Tak já tě taky natankuju teda. Já si natankuju sám. Níky, kámo. Jo, v pohodě. Chceš ještě? No, tady vem si. Vem dobrý, si. Já už jsem si. Jen mě vyžer. Spare view, počkej. Tady jsou nějaký spare view? Lepší kolo nějaký? Ne, tak to jsou náhradní kola, jako, že jo, to je jako na opravu, to jsou prostě budíky na opravu. Tak jsem si je tam dal. Ne, no, jasně. Už mám nuly. Tak jo, tak jedem. No, rozsvítím světlo. A jedem. Pojď. Tak. Jednoduchý úkol, neotočit auto. Jediný úkol, jednoduchý. No. Pak už to nějak bude. Chicht. Jak tady roh, teda chtá ten nákladák? Vždycky po cestě, to bude v klidu podle mě. Minimálně ten jeden watchpoint bude v klidu, ten druhý podle mě bude někde zase schovaný, bůh ví kde. Zhovanej. Zhovaži. A s tím budeme asi bojovat, ale ten první podle mě bude jako v pohodě. La. Ty to má jako večer. To má jako večer, přesně tak, Luko, ty jsi to poznal úplně... To je přirovnání. Jako by si už večer někdy viděl. Jo, asi dva večery jsem zažil. Dva večery jsi zažil ve svém životě. Celý život, a dobrý. To víš, já většinou jdu přes den spát a zbudím se zase přes den. Jo, zajímavý. Dobrý. Všechno v pořádku. Ty bok nám dál, co? Co tam Mihaj? Mihaj. Mihajl? Šohaj. Mihajl? Oj! V pořádku? Já. No, naprosto. Všechno je v naprostém pořádku, není to nic k vidění. Pokračujte dál. Rozhodněte se, prosím. Já jedu těsně vedle cesty, protože na té cestě je hrozně šutráků, ale teď jak jedeš vedle cesty v trávě, tak to prostě fičí úplně krásně. Jo.
Nemluv na mě, ty jo. Počkej, ty rychlej. Říkám, že to fičí, ne? Poslouchej, co říkám, sakra. Mě to moc nafičilo. No tady, je? Tady jsou nějaký auta? Nějaký modrý převrácený? Ne modrý převrácený, tady, wow, tady je velký žlutý nepřevrácený. Akorát jsem zapadl teda do toho, no. Nevadí, já se vyprostím. Ty kráso, super. Tak to je dost prďácký auták. GMCčko. GMC? Počkej. Wow. A to, ale tak... Jo, on už je tady ten watchpoint, my co už jsme u něj. Za vodu? Tady úplně jsem zapadl do no, tam jsem zapadl taky, on už je tady ten watchpoint, Luko. Tak tam nejedu. Já tam, hele, já ho tam projedu. A vezmem si tyhle nový auta? Je OK. Hele, loaded lock card. Tak tohle z toho má. Wow. Že se na to dají naložit jako ty? Klády nebo? Nebo ne? No, nevím, asi ne. Teď jsem spal ta plachta, ne, jak jsi odjel. Jo. To není, že jsem odjel, to je, že se ti, že jsi se přiblížil tomu svýmu, víš? Ale já teda nevím, jestli tohle je vhodný auto na šplhání do kopců. Ale ono to vypadá, že tady moc velký kopec není, takže pohoda. Tak. Já umřu. Mohlo by se už rozjednit. Tyhle, to má komínek. To má komínek. Ale je, zatím jede v pohodě. Tak má to takový kol, že... Už nejede v pohodě. Ty skoku to nemá. Je mi se odpojil ten. Já jsem trochu narazil, mi se odpojil vlek. Aha. Ale nevadí. Jo, tak Luko, tak to fakt jede všechno jiné v pohodě tohle. S tím asi... Já jsem tady jenom... No, s tím asi nebude. Jezdit. OK, no. Asi si necháme toho Fordíka. A dojedu tam Fordíkem teda, protože... To není dobrý nápad. Ne jo. To je jako s tímhle se hledá tak vrátit na tu cestu a jet po té cestě, ale... Já to vrátím zpátky teda. No, já jsem ho tady nechal divočině. Ať skoro duje. Na pospal skoro si. A jedu jo, jedu za watchpointem. Au, damáš. Damáš. Ty vogo, tady je to nějaký neprostupný les? Neprostupný. Hej, ale vypadá fakt hodně neprostupně. Kurně, to se mi to jedu blbě pěkně asi. Chtít se vrátit asi malinečko, takže tak to. Tak, jsem konečně ve Fordu. A kde jsem myslel, že ve formě. Ve formě. Ve formě nejseš, že jo. Musím ty kulíkové dojet. Dojet. Tak snad ke mně dojecteš. Jo, určitě. Nebo problém, Luko, je, hele, řidič. Řidič po strach lesů? Mě se bojí všechno. Tebe se bojí všechno, jo? Určitě, Luko, určitě. Tady jsem potkal tvůj. Tady díky tvým plameným vlasům, že jo? Kamion, jo. Tady se tě všechno bojí. Kamion jsem potkal tvůj? Jo, možná jsem ho tam nechal, no. Už to valím k tobě. Přes teda, stromky. Jsi teda pěkný valibuk. Vališ. Ty kráso. Jsi v pořádku? Jo. A dál se nevyptávám, prosím tě. To já si jen tak občas řeknu jako. Tak kde seš ty? Já jsem v lese nějakým, ty vogo, já, ale... Já jsem si dal na tebe jako point k tobě a tu si se někdy... Snad se skrz něj nějak bude dát dostat, no. Ale jo, vypadá to, že jo. Blbej strom je u ní. Taky tma, tak je to dost hustý, jako. Oh. Jo, no, jakože v té tmě... Ty nic jako nevidíš. Vidíš jenom trošku před sebe. Mhm. Já jdu úplně blbě, ty vogo. Kurně. Třebu. Ty krása, jakože úplně blbě. Kurně. Hele, nějaká... Jakože cesta. No, to jsem taky viděl, no, jakože cestu. Jakože cesta nejel na ní? No, nejel právě, jedu úplně blbě. Ty kráso. Já tebe mu přímo. Já jsem prostě v lese tadyhle a...
blbě se s tím jako operuje. Ale dobrý, ale už, dobrý, dobrý, vymanil jsem se z ní. On nebyl tak velký, ale jak je tma, tak šl... tak když pojedeš asi po té cestě, tak dojedeš podle mě ke mně, protože tady je nějaký mostek přes cestu. Tak já tady asi na tebe počkám. A já to vím přímo tím lesem. To bych nedělal. Jedeš taky jako úplně blbě. Přesně tam já jsem jel úplně blbě. Jo, já jdu blbě. No, jsem to říkal. Ale přitom? Ne, žádný přitom, Lukáš, jedeš prostě blbě. Jo, tady, aha. Ale když pojedeš tam, kudy jsem odznačil tu mapu, nebo to, tak prostě tam já se dá projet. Teď si jdu dobře. Wow! Co pak, v pořádku? 133 damage? A já jsem jenom prostě... Takže pořád. No mám 231. No, dobrý. Hele, ale jsem... nemáš už nic nabrou, co? Nemám, no, ale jsem u watchpointu. Taky tam dojedu. Já jsem takový průzkumník prostě. Já tady tak. Pokácím. Máme objevenou celou mapu, vrčku. Přátelé. Hej, to se nám jako dlouho nepovedlo, že jsme objevili celou mapu, co, Luko? Už jedu. Celou, to bylo poslední? No. Takže jo. No. Já myslím, že 17 bývá. Ne. Dobrý, jedu. Vyhlížej mě. No, já se koukám na mapu. A já bych viděl, že takový správný zakončení bude, že... Jo, ono, ale ten semi-utility trailer, to je asi veliký, ne? Jo, my potřebujeme scout trailer. Aha, OK. No nic, no. Tak já bych to viděl, že to tady asi já tě vyhlídnu. A že to tady asi ukončíme, protože máme pokořeno. No. Sice jsme nedovezli jediný kus dřeva, ale máme pokořeno, vlastně. Jsem tady. Nazdár. Jsem to dovalil. Dovalil. Tak jo, tak přátelé. Mapu jsme pokořili, ani jeden kus dřeva jsme nepřevezli, ale to nevadí. Myslím si, že... A vůbec nás vlastně ani jednou nás neporazila, co? Malinko jsme se koutali. Bez státy kyčky, se říká. Jo, jo, jo. Akorát s promáčknutou střechou, no trošku. Malinko, to se a to nevadí. Ježišmar, ty mi dáváš pusinku. Ajajaj. Jo, nakonec. Překlačovaná. No. Přátelé, kamarádi, mějte se krásně. No, doufám, se vám video, doufám, se vám video líbilo a budeme se těšit příště. Jsi tak, zůru. Do divočiny.